Ahoj, tak dneska jsem tu opět s knedlíkem od knedlíka a dneska si spolu uděláme bramborovej. Tak jdeme se do toho pustit. Uvařili jsme si brambory ve slupce, nechali jsme si je vychladnout a oloupali. Nastrouháme si je na hrubém struhadle a hodíme si je do kotlíku. Brambory si osolíme a přidáme tam bramborový škrob, neboli solamil. Nebojte se, opravdu solamil, často bude krásně nadýchaný a křehký. A jako další věc, vajíčka. Základ máme hotový, vezmeme kotlík a dáme do robota. Těsto hezky promícháme a přidáme hrubou mouku. Já to dělám ve větším množství, ale dole pod videem budete mít recept na takovýto domácí vaření. Přidáme požadovanou mouku a vypracujeme těsto. Těsto bude trošku řidší, ale nebojte se toho, má to tak bejt. Pomůčíme si pracovní plochu a těsto na něj vyndáme. Teď už jenom zbývá rozvážit si ho na jednotlivé knedlíky. A můžeme se pustit do tvarování knedlíku. Podsypte si to více tou hrubou moukou, ať se vám to nelepí k rukou. Těsto propracujeme a krouživými pohyby utáhneme a poté vytvarujeme krásný knedlík. Snažte se to dělat rychlejš, protože těsto řídne a mohly by vám knedlíky spadnout a nebyly by tak kulatý. Máme hotovo. Dáme na páru, anebo jestli vaříte doma ve vodě, tak bych to viděl na nějakých 22 až 25 minut. A knedlíky si hlídejte, 3x až 4x je otočte. Mezi tím, co se nám knedlíky vaří, tak si dáme rendlík a necháme si rozpustit sádlo. No a máme to, knedlíky jsou uvařené. Vyndáme si je hezky na stůl. Vezmeme si naše rozehřáté sádlo, ještě za tepla je v tom krásně vykoupeme. To sádlo jim dodá krásnou křehkost a i ten smrádek vepřovej, no prostě boží. A máme hotovo. To je můj recept na bramborový knedlíky. Jestli se vám video líbilo, tak mi nezapomeňte dát odběr, zvoneček, komentujte, lajkujte, teď už to znáte. Budu rád, když tyhle knedle vyzkoušíte. Mějte se krásně, dobrou chuť, čau.